Kina jsou sice zavřená, ale o zážitek a dobrodružství přijít rozhodně nemusíte. V pohodlí domova se můžete podívat třeba na českou pohádku Princezna zakletá v čase. A na té se podílela i televize Prima. Příběh o velké lásce byl už při natáčení velkým dobrodružstvím. Na place horko, ale i zábava. Pohádka plná fantazie se natáčela na několika místech v Česku. Vážení, kletba je pravdivá. Zatímco Jan Révaj si zahrál poprvé v kariéře stárnoucího krále, Roman Zach se změnil k nepoznání. On je alchymista, to znamená skrze nějaký předmět dokáže měnit, dejme tomu ten svět. Samozřejmě taky vlastnosti bych bral. Někdy si myslím, že je umím. Jako chtěl bych skrze ten mikrofon něco poprosit, aby už jsme byli všichni v pořádku, aby to ty záchranáři zvládli. By bylo jaro. V pohádkovém příběhu uvidíte Marka Lamboru, Elišku Křenkovou nebo Martina Písaříka. Film Princezna zakletá v čase vám televize Prima nabízí ve své videopůjčovně na iprima.cz. Daniela Révaj, CNN Prima News.